Okay, die Maas. Voor hier. Budu tam zanechat trošku. No já jsem nenapustil, víš, ale to bylo... To je pojď. Prostě, pojď tě s tím, pojď, tam musí voda, jak se umlátit. Jo. Ale si padaj. On to je vysoko strašně, jak se osekala tráva. No to je voda, protože oni jak se mrčka, taky umlátí ty vody. Jo. Ty kručky. No, je ta spadla. Svíňo. No to vypni. Sebere mi.